Radní města Uherské Hradiště vyrazili v úterý do terénu, aby se přímo na místě přesvědčili, jaký je skutečný stav projednávaných problémů. Mimo jiné se vydali také do městské části Mařatice, kde se pak na večer uskutečnilo setkání s občany. Jeho cílem bylo především seznámit obyvatele s probíhajícími i plánovanými projekty. Budeme prezentovat 4 projekty, které se budou týkat právě 2497 Sadské výšiny, kterou taky chceme navštívit, kde chystáme příjezdovou komunikaci. Novou příjezdovou komunikaci k naší největší památce. No a chceme tam také prezentovat Rochus Park. Kapacita připravených volných míst pro diskutující občany se velmi rychle zaplňovala. Bylo jasné, že se lidé o své bydliště zajímají. Já si myslím, že je to určitě podnětné. Někteří lidé se nedostanou k těmto problémům a nespojí ten problém s tím, když to dostanou třeba až na stůl. Je dobré si to o tom povykládat na místě samotném, dotázat se těch lidí, kteří to dělají přímo na místě, takže mohou vzniknout i takové dobré podněty, které se mohou dál řešit. Lidé nebyli příliš spokojeni s úpravami zelených ploch nebo třeba se stavem místních komunikací. Podnětů bylo ale mnohem víc. Co se nám nelíbí, to se nedá takhle rychle říct jednou větou. To je na dlouhou diskuzi. Protože tady to prostředí nás zajímá po všech stránkách, tak chceme, aby to prostředí bylo pěkné a aby se nás občas někdo zeptal, když se něco chystá, jestli to tam chceme. My, co tady žijeme a bydlíme. V každém případě tady ta ulice 1. máje, tam víme ty chodníky a tady ty věci, no a myslím si, že i na Sadové a Větrné, tak tam ty výtluky. Nás štve hlavně kanalizace, protože jsme tam ze Sokolovské. Oprava silnice, jak bude probíhat a jakým způsobem, jak se dostaneme třeba do domu autama a podobně. Ohledně té kanalizace, jestli něco bude nebo ne. Pro řešení problémů v městských částech není samozřejmě nutné čekat až na oficiální setkání s představiteli radnice. Lidé se mohou se svými podněty průběžně obracet na komisi, která funguje v každé z městských částí. Jejím úkolem je problémy řešit nebo je zprostředkovat radě města.